Pakuj to. Zařechte ještě. Tam běž, prosím tě. Tuhle tu ne. Tam se mi líbí ten v tom přívěsu. No, já se radši skovám za auto, víš. Mám něco podat? Kde je Alenka? Nevím. Tamhle u břízy za autem. Jestli myslíš naší Alenu. No. Ok, vemte si ty sedla a pojďte sakra. Nevím, to tam jako zdržujete. Kde žije Alenka? Tady, jde ke koni. Jo, tamhle, já. Přestaň. Přestaň si couvám, abych taky. Ale jí to spadlo, vy. Cože? Že jí to spadlo. No, sklouzlo se, protože nebylo chycený. No. To takhle bývá nervózní. No, to bývá nervózní. Jo. Jo, je taková, jo, neurotická. Když prostě nemá vedle sebe nějakého koně, tak je úplně šílená. Ha? Ale jinak je úplně sladička. Jo. Ty krás. Takže zase je slečena. No jo. Tak. Mně to nejde přiblížit, krucifix. Blízko radši nechoď. Ne, říkám takhle, víš, tady je totiž už jsem to přiblížila. Tak šikovná. Takže to je právě to nejhorší, že se to strašně klepe. No jasně, no. A že je taková nervózní? To je první dostih v sezóně. Tak ona možná, aha. No, ale jak jde za ostatníma, pěkně vyšla. No a čo, sedni na tohohle toho a... No oni vlastně ještě tam má se do toho kluka.